plynárny. Příští zastávka Důl Jindřich. Linka číslo 14. Směr Hranečník. Důl Jindřich. Příští zastávka Stodolní. Linka číslo 14. Směr Hranečník. Stodolní. Příští zastávka Elektra. Linka číslo 14. Směr Hranečník. Elektra. Příští zastávka Výstaviště. Linka číslo 14. Směr Hranečník. Výstaviště. Příští zastávka Hranečník. Linka číslo 14. Směr Hranečník. Příští zastávka Hranečník. Přestup na regionální a dálkové spoje.
Next stop, Hranečník. Change for regional and long distance connections. Hranečník. Konečná zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle.